Dobrý den, moc vás vítám u dalšího dílu podcastu společnosti Progressus. Dál pokračujeme v debatách nejenom o ekonomických tématech dneška. Tentokrát se podíváme na stav české advokacie, na to, jak se proměňuje, jestli i tento svět nějak změnila pandemie a zeptám se i na to, jak si vlastně vybrat dobrého advokáta. Hostem je advokát Radek Pokorný. Dobrý den vám přeju. Dobrý den. Jak se v poslední době změnila, pokud nějak, role advokáta? Tak otázka zní, co je pro vás poslední doba. Ten, ten obrov, obrovský zvrat v advokacích byl po roce 2008, mm -hmm. kdy um, řada kolegů nebo advokátní kanceláři byla pocitu, že potřebují získat větší podíl na trhu, tím způsobem že začnou výrazně snižovat ceny. Což samozřejmě vedlo k tomu, že klienti v řadě oblasti začali vnímat advokáta a advokaci jako komoditu. To znamená něco, co je docela zaměnitelné a to mělo samozřejmě velké dopady na, na celé fungování toho systému. No to krátko by není vidět, protože uh, lidé, kteří se tomu věnovali, tak už v 45 až 40, 50 z toho neodejdou, ale domnívám, že do budoucnosti to bude mít důsledky na kvalitu té služby, protože um, když jste se podívala historicky třeba na, na výzkumy, tak zhruba 50% nejlepší absolventů středních škol uvažovalo o právech jako o svém budoucí povolání a dneska to tak zdaleka už není. Proč tomu tak je? Devalvuje se ta profese. Uh, jasně, no protože prostě to přestal by dobrý biznis. Uh -huh. A kde vidíte vy to poslání advokacie? Co je pro vás osobně? Tak advokát je je to poslední, co... My tady neděláme trestní právo, takže u mě je to složitější, tento statement, ale pravda speciálně v trestním právu je advokát to jediný, co tomu člověkovi často zbyde. To znamená, já myslím, že to klíčové, aby advokát byl, kromě toho, že by to měl umět, tak by měl být lojální ke klientovi. To je... A ta důvěra mezi klientem a advokátem a vůbec, a to jak ze strany toho advokáta, tak samozřejmě taky ze strany společnosti a státu, by měla být absolutní. Prostě advokát není, není ten, ten zloduch, který se z zlého člověka snaží vytáhnout z jeho průšvihu, ale je to někdo, kdo používá všechny jakoby, legální prostředky a, a se jako na jeho ochranu a je úkolem státu nebo případě proti strany, aby přesvědčili, že mají větší pravdu, než máte vy. Ale jsou i tací, ne? Jsou i parouši. Advokaci. A tak jsou, a tak to jsou jako všude. Jo? Hmm. To jsou v novinařině, to jsou v politice, to jsou všude. Jo? Ale, ale, tady je strašně často jsou advokáti s totožňování, s tím klientem, ať už v trestním právu, ale i třeba v tom obchodním. Jo? A to je třeba potřeba v těch anglosaských zemích jako nenajdete, jo? že by že byste pracovali pro nějakého klienta a někdo vám to jako vyčítal, že toto to, to, to je specialitka, jako, neříkám, že nutně jenom České republiky, ale v České republice určitě je to docela často přítomno zmiňujete anglosaské země, má česká advokacie nějaký svůj specifický rys? Je něčím jiná než třeba v jiných zemích? No já myslím, že, že tím, že se dělá teď velmi často za pár korun, jo, to znamená. To znamená, to je obecně poradenství. Já samozřejmě nevím proč a nevím, nevím jak to jak to zdůvodnit, ale je pravda, že ve střední Evropě obecně a v Čechách, zvláště všechny typy poradenství, jako docela dramaticky z hlediska příjmů a z hlediska originality jakoby docela dolů. Jo. Tím neříkám, že, že jsou tady jako chudí advokáti nebo chudé daňové kanceláře a podobně, ale ta autorita je podle mě od toho roku 2008 jako já v řadě věcí se nedokážu vysvětlit proč, ale prostě je to tak. Jak to myslíte z hlediska originality? Má být? Uh, no, originální. protože když jste výjimečná, tak byste měla být taky výjimečně zaplacená a to tady, kromě snad trestního práva, už jako ty klienti často nevyhledávají, což je změna. Nebylo to tak proč to tak je, nevím. Klidně se může stát, že je to proto, protože se deset let dařilo, to znamená vlastně, nikdo to nebral moc vážně, teď samozřejmě se situace změnila, já už já to vidím, nárůstu sporné agendy, prostě jak na rozhodčích soudech, tak na soudech a tak dále. A možná se to zase vrátí. Ale těch posledních deset let bylo hodně postaveno na tom, to vrcholo tím, že třeba, když se dělaly syndikované úvěry, to znamená, když bank, víc bank financoval nějaký projekt, tak se stávalo, že ty advokátní kanceláře vyhledávali banky na internetu, v nějakých prostě internetových tendrech a podobně, což zatím nebylo. Na druhou stranu jsou lidé, kteří si nemohou dovolit zaplatit hodně za advokáta a potřebují jeho služby. Tak není dobře, že je ten trh v tomhle to, směru pestrý, že si můžou vybrat? To samozřejmě ano, jo, to je samozřejmě trošičku jiný, jiný problém. Samozřejmě dostupnost právních služeb a, a jako možnost obhájit se bez schopnosti to zaplatit je obrovský společenský problém, ale to máte ve všem, to máte. A zase samozřejmě jsou bezprávní, první, bezplatné právní služby, advokátní komory, poskyt tak dále. Jasně, ale ta nevýhoda prostě je. To máte jak s dětma, Pokud se děti narodí v rodině, kde jsou peníze, kde je o ně zájem, tak od malička studují jazyky a tak dále. A pokud nejsou výjimečně nadané, tak ty, kteří tuhle podporu nemají tak na to doplácí a velmi těžko to dohání. Jo. Prostě svět není spravedlivý, to, jako, to si neležíme do kapsy. Ale můžeme ho dělat našimi ale, Ale jo, tak já jsem se třeba podílel na vzniku nového porgu, a to je třeba škola, která má čtvrtinový stipendie a čtvrtinové školné než mezinárodní jakoby komerční školy, že nezisková, máme tam nadaci a tak dále. Jo, to znamená i v té advokací, my taky v naší kanceláři děláme řadu věcí jakoby bezplatně. Jo. Ale, ale jo, to je takové to, kdyby jako, byste řekla, že postavíte jakoby životní úroveň lidí na nějaký charitě. No. Ty charity umějí pomoci, ale systému je to nevyřeší. Prostě nelžeme si do kapsy, kdo má peníze, má jako mnohem lepší pozici v hledání spravedlnosti A konečně u nás to ještě není tak dramaticky, ale třeba ve Spojených státech tam jako věta u soudím, tě je prostě standard, že kdo má víc peněz vyhraje. Jasně. A není to, ale vlastně velká bolest a mor i naší společnosti. Že... Je, ale stejně je, je mor přístup ke vzdělání. Jo, prostě znovu opakuju, jako, jako, moje děti mají z principu obrovský náskok vůči řadě dětí jako jiných, protože prostě budou umět perfektně anglicky, znají svět, protože s námi hodně cestují a tak dále. Jo, jako já jsem vždycky, jako, já jsem, můj svět, i když jsem docela brzo vydělával hodně peněz, byl vždycky spíš jako levicový, takže já si to uvědomuju, ale taky si uvědomuju, že to nevyřešíte, tím tu společnost zboříte. A ten reformismus, což byla mimochodem základ sociálně demokratického hnutí, že to ten čapek, čapek v tom, proč nejsem komunistou, říkal, že komunisti jsou stranou moci, zatímco sociální demokracie pomoci tak samozřejmě tu společnost někam posunul, když se podíváte na začátek 20. století a dneska, tak samozřejmě běžný člověk v těch západních zemích žije úplně jiný život, má mnohem víc příležitostí, ale vždycky to má své hranice. Hmm. Vy jste zmínil v jedné z těch odpovědí, když jste výjimečný, měl byste být i výjimečně zaplacený. Co znamená výjimečný advokát? Co to obsahuje ta kvalita? Uh, jo, to je, to je, to, je, výborná otázka a... Uh, <laughs> Samozřejmě jako je to o, o, o znalosti, to nepochybně a o výkonu, to znamená podle toho, jaký druh práva děláte, tak od, od schopnosti být dobrý dokumentačně, pokud děláte a kreativně děláte transakční právo, schopen vyznat v judikatuře a být schopen prezentovat, když děláte spornou, spornou agendu. A samozřejmě mít na tom trhu autoritu, to znamená, to samozřejmě tak jako trochu pomáhá, že, že jako tak ty lidi, že, že se o vás povídá, že jste prostě dobrá, protože vám pak lidek do uhne a pro toho klienta uděláte víc. No. Hmm. Jsou tam i nějaké charakterové vlastnosti, řekněme, kromě toho výkonu a schopnosti a znalosti, nějaké rysy, povahy, které pomáhají. Tak my jsme, my, jako, my, jsme tak dělali, my máme, mám, naše kanceláře je docela veliká, máme asi 40 právníků, dělali jsme leco s hodně menej a tak dále, ale vždycky jsme byli jakoby nejvíc uznávaný a vyhráli jsme i právnickou firmu roku v tom v oblasti sporné agendy a dělali jsme opravdu velmi těžké spory. Já jsem zastupoval třeba ČSOB proti, proti v kauze, jako proti panu Mrázkovi v Setuze a spoustu takových jako výborných příběhů. No a tam musíte mít jednu základní věc, já jsem vždycky říkal, že to musíte mít čistý, čistý, štít, to znamená, musíte být, musíte být, musíte být situace, že nikdo může vydírat, že se nemáte čeho bát že a v teste? Může, můžete, prosím? V té jo, jo, protože takhle, jsem, takhle se celou dobu chovám a říkám, já jsem, já jsem poslal, já jsem podal trestní na, no, slavnou firmu Key Investment a tak dále, jo. A ty lidé byli odsouzeni a sedí ve vězení. Jo, to znamená, já, mysl, já, jsem si myslím, že tak vždycky žil, samozřejmě jako by se nevěřím dobrým pomluvám, ale realita je taková, že prostě jsme si mohli dovolit v každém okamžiku činit všechny kroky ve prospěch klienta, které jsme považovali za vhodné a nemuseli jsme se ohlížet na vlastní zájmy, protože v tom nikdy žádné nebyly. Kým tedy dnes pro klienty advokát je a má být, a třeba často není? Uh, jako nejbližším přítelem. Uh -huh. jo, protože to je prostě people business, to je jako lékař, to je jako farář. Prostě podle mě by ten vztah měl být blízký. Oni samozřejmě ten vztah už dneska nemají často blízký, ani ti klienti, speciálně v tom velkém biznisu, protože už se od těch advokátů vzdalují. Jo, to znamená, já jsem začínal v podstatě, kromě Pavla Tykače, jsem pracoval se všemi těmi nejbohatšími Čechy a tak dále. A roky to byly lidé, kterými jsme se denně potkávali. Dneska už samozřejmě ty lidi, co přišli po mně, už se s nimi nepotkají, protože dělají s šéf právníka, a dělají se zaměstnancema. Takže tam samozřejmě už je to tak s firmou a ne s člověkem. Jo. Ale, ale, já furt tvrdím, že skutečně se vám lehce každému z vás i vám může stát, že vám vlastně zbude akorát ten, advokát, vám máme chodit do té vazby a bude vás se snažit dostat prostě z toho maléru. Jo. A, a kolegové, a to se samozřejmě taky často děje, to musím uznat, kteří tu lojalitu ne, ne, nezdílejí a nedodržují, tak si myslím, že páchají hrozné zločin. No. Máte rád velké příběhy, proč? Uh, tak to bylo, um, jednak to bylo postaveno nějakým mým osobním pozicí, že jsem se k ním byl schopen dostat a jednak vás to pak denutí, abyste měla stovky klientů. Jo, prostě máte, my jsme mývali 10, 15, do 20 klientů a ty byli schopni prostě uživit 50 lidí. A takže máte s nima, a to je v lince to, co jsem říkal, máte prostě lidmi úplně jiný osobní vztah. A nejste jenom plníči pokynů, ale můžete s nima přemýšlet o jejich Biznise, problémech, jo? Prostě, prostě znáte je a podle mě jim jste schopni poskytnout mnohem lepší službu. No. A zajímají vás i menší příběhy, třeba kdyby za vámi někdo už v, možná ne v téhle pozici, ve které jste, ale třeba když jste začínal nebo jste byl pár let v té profesi, přišel s nějakým menším příběhem, který by vás ale zaujal tím, co obsahuje a neměl by třeba tolik peněz. A tak to, to, to je do dneška, jako my říkáme, my máme, když když budete povídat s mými kolegy, tak my děláme řadu, já tomu říkám, na vnitřní účet prostě věcí, které jsme vzali, protože nám připadají, že je to buď důležitý, nebo je to zajímavý mm -hmm. a ti lidi nám neplatí nic. V tom jako by není problém, ale jako obchodní strategie, to je něco, co jsme opustili kolem roku 2000, musím říct, že mi to tehdy poradil, poradil Zdeněk Bakala, který jsme se o tom bavili, jako jak funguje americký kancelář, mi říkal, vyhoďte ty malé a soustřeďte se na ty velké a měl pravdu. V biznesu i v politice je spousta lidí, kteří si to nikdy nepřiznají a budou dál zkoušet udržet ten svůj starý dobrý svět. To jste řekl pro Forbes a mě to zaujalo. Kde všude tahle tendence zachovávat ten starý řád podle vás přetrvává? Všude. Všude a bohužel nejvíc mé generaci. To je jedna z věcí, která mě strašně jakoby překvapila záporně, protože lidé mají příležitost vidět svět kolem sebe, kam se vyvíjí a, a přesto věřej, že my tady v, jako v Čechách to nějak jako zastavíme, jo. To je vidět v energetice, to je vidět ve společenských vztazích, to se týká genderu, vztahu k ženám, homosexuálům, prostě všude máme takový jako pocit, že prostě minule to bylo dobrý, protože se nám v tom dobře žilo a teď to nějak jako zastavíme, jako jo. A to mě strašně vadí, já vždycky se, se pokouším o takový ty gesta, Gesta, jsem si v roce 2016 koupil Teslu a už jezdím jenom Teslou a, a tak dále. A i mám, mám tepelný čerpadlo, mám na střeše solár, prostě a tak dále. Snažím se, protože věřím, že, že prostě ten svět se, by se měl měnit a Češi jsou v tomto teda zvláště podivní prostě furt kverlujeme. Já vždycky říkám, my umíme všem výborně poradit, ale do dneška nemáme dálnice do Rakouska. Takže, takže tak, no, tohle je. A, a překvapuje mě, že moje generace, která si lízla toho komunismu, Myslím, že jsme měli neuvěřitelné štěstí, že jsme vlastně si ho jenom dotkli, že jsme většinou jsme byli na fakultách a i na začátku, a jsme se nestihli ani nějak jako zaplíst moc tím režimem. A vlastně bylo to jako docela jednoduché udělat kariéru v té době. Dneska to ty lidi mají mnohem těžší, navíc to mají ucpaný celou tou naší, tou naší generaci. Já jsem psával kdysi do hospodářských novin lid z si takové komentáře a tam jsem jednou psal, že vlastně bychom všichni měli do důchodu, protože Protože prostě jsme ty kariéry měli jakový urychlený, ale už je máme v podstatě za sebou. No, ale hmm. to taky nikdo nechce moc slyšet. To je, to je zajímavé, že to říkáte, protože opravdu kdokoliv z mladší generace, a já to znám taky, něco takového artikuluje, tak přesně ta generace, nebo ty dvě generace nad námi to moc slyšet nechtějí. Proč to tak je podle vás? Je to i strach o to, že by se mohlo něco změnit? Protože si neumí představit, jak by žili. Jo. To je, existuje, existuje knížka, která se jmenuje City Boy, to napsal Gera Anderson, to byl analytik vodárenských společností v jedné Lodinské věciční bance. A ten právě odcházel krátce před krizí 2 8, nějakých 33 letech a, a říkal, pokud se nedokážu zabavit s těma 8 miliardama lidí, se kterými žijí na této planetě, tak asi problém není v těch lidech, jo, a jako já už jsem to zkoušel taky úplně skončit, kolegové, jako a to byl, já jsem jim naopak řekl, tady máte podíly v těch kancelářích, k té kanceláři a já už půjdu pryč. A nechtěl jsem to nějak prodávat, v podstatě jsem to chtěl převést, oni jako mají pocit, že je to ještě pro ně brzo, ale já si ten život, by bez toho, to, co dělám desítky let, jako umím představit, velmi snadno, mm -hmm. ale obávám se, že strašně moc lidí ne že vlastně jako nevíc sami se sebou, jako co by dělali. A, tím to je. A, další věc je, že skutečně si jako tu změnu neuvědomují. Já mimochodem z toho mám jako velikou obavu, jo, protože když to někde vyprávím, tak se lidi hrozně zlobí. Ale když vezmete ty hodnoty, o kterých já jsem mluvil, od energetiky, ekologie, přes, přes vztahy k ženám nebo k minoritám, tak máme mnohem blíž k Rusům než k Němcům. Máme mnohem jako blíž prostě tady k tomu východu než k západu. A já mám velkou obavu, že časem se to projeví. A to je to, co jakoby vytváří vztahy. Ne, jestli se náhodou povede zvolit nějakého chytřejšího politika. Podívejte se do Británie. Británie desítky let směřovala k Brexitu. Pak se objevil politický genius Tony Blair, takže to já nevím, 12 let zadržel. Stejně to tak skončilo. A pokud my budeme s každou novou věcí, která v těch západních zemích se prosadí a stane se normou, jako kverulovat, tak jednou prostě na tom východě skončíme taky. A nemáte naopak naději, že se to postupně ozdraví tou mladou generací, která už hodně přemýšlí v těch západních standardech a některé věci jsou pro ní úplně přirozené. Když se zeptáte uh, mladého uh, muže, řekněme kolem 20, na to, jestli je feminista, tak už se toho nezalekne, protože mu to přijde jako úplně normální věc, protože ženy a muži by měly mít stejná práva a možnosti. Já, já bych byl rád, abyste měla pravdu, jo, ale my jsme... Já se snažím tu vaši deziluzi trošku ne, vybalancovat. No, ne, ten můj problém je v tom, že. Já jsem, jako není jediný důvod, abychom to nezdělali my. Mě bylo v roce 89-20 a plus minus lidi, kterým jako dělám, tak jsou plus minus takhle staří. A přesto jako to nepřevzali a naopak jsou aktivně proti. Já, já bych vám hrozně rád věřil, ale já nevím, do jaké míry vy se jako potkáváte s, s většinovým národem a tak dále, jo, ale... To je spíš, spíš řekněme, nějaký pohled do diskuze. Já taky stoprocentně úplně nevěřím, ale spíš... Jo, my nejsme schopni vůbec... Nemýšlím jakoby... o té naději, která tam snad někde je. <laughs> no, jakoby mezi náma, jo. Tady je velké... Já jsem strašně rád, že je Češi že Češi jakoby pomáhají Ukrajincům, protože to, jakým způsobem jsme se zachovali k uprchlíkům ze Sýrie, kde mimochodem těch mrtvých byly stovky tisíc a ten příběh je prostě hanebný a, a, vlastně je to jeden z obrovských problémů. Ten národ si to neuvědomuje, co prostě v těch letech jako spáchal. Na druhé straně, na druhé straně um, moc nechybělo a Rozumíte, já si asi pamatuju, já jsem jako student pracoval v federálním zhromáždění, pamatuju si, jak zde čínský bojoval za to, aby byla pětiprocentní uzavědací klauze do parlamentu. Kdyby to ten zde tehdy nevybojoval, nebo kdyby třeba byly jenom 3%, tak ta vláda vypadala úplně jinak a, a jako pravděpodobně tady ukrajinskou krizi řešil prostě Andrej Babiš ve vládě podporované Tomem Okamurou. Jo, tady propadlo přes milion hlasů. Já prostě tvrdím, že 60-40, že 60% 14, 40, to je 40, je ta druhá. A že je docela slušná šance za tři roky se to prostě projeví. Jo. Hmm. A u těch velkých států, jako jsou spojené státy a podobně, tak tam, než se prosekají na, na ten do těch států a tak dále, jak to trvá. Jo. Tady podívejte se do toho Maďarska, tam prostě to jednou, prostě ta parta ovládla a pak už to vlastně nedokážete zvrátit. Jo. Takže já bych byl rád, aby váš optimismus byl funkční, ale mě z těch dat a z mého životního příběhu jakoby já, já já, moc optimistické nejsem. No. Dobře. Pojďme ještě na závěr k advokaci jako takové. Vy jste ještě v tom zmíněném rozhovoru pro Forbes řekl, že advokace je v krizi. Už jsem trochu pochopila z těch vašich odpovědí, proč to tak je. Zajímá mě, jak to změnit, zlepšit, jak se o to snažíte. třeba uh, To se podle mě nějak jako změnit nedá. To je... Jednak samozřejmě, znovu říkám, v momentě, jak teď jako přichází těžké časy, tak ty právníci budou mnohem víc potřeba, otázka z něj, budou peníze, hmm. takže to jako kus posune. Ale jinak je to celé o tom, jak to cítí ty klienti. Jako, jo, tady kolegové jako by vymýšlejí různé, různé jakoby, jako jak to změnit, ale podle mě je to jako, jako, jako jakákoliv služba nebo jakýkoliv výrobek. Je to všechno o tom, co chce klient. Je to o hodnotách klienta, což my v té společnosti. Prostě společenské hodnoty tvarují společnost, tvarují biznis a tvarují i, i zemi, ve které jako žijeme, jak, jak to bude vypadat. Jo. Nic jiného, Nem, nemůžete, ty, ty lidi můžete nějak jakoby, tak něco jim nakukat chviličku tohle, ale oni si nakonec prosadí své. Podívejte se, my jsme měli výjimečné prezidenty vždycky, jenom když byla revoluce, že, jak Masaryka, tak Václava Havla. A potom si ten národ postupně vytvaroval ty prezidenty k obrazu svému. Jo. A v tom biznise se to úplně stejný. Prostě pokud, jako pokud ten podnikatel považuje advokáta za člověka, který je vyměnitelný bez dalšího, tak jako prostě s tím nic neuděláte. Jo, to je celý. Jak, jaké jsou ty vaše společenské hodnoty, třeba ty tři nejdůležitější? tak já jsem fanatické zastánce jakoby svobodné liberální společnosti, která má silný sociální přesah, protože já si opravdu uvědomuju tu, tu nerovnost příležitostí, která je opravdu jako fatální. Jo. A to samozřejmě jde um, i o to, podle mě nefungují tady pořádně sociální služby a nefunguje tady sociální servis. Ne, nefunguje tady dostatečně psychologové pro děti. Jo. To hmm. prostě, já vím, kolik času moje žena třeba stráví prostě s našima dětma a já konečně taky, když se s nima povídáme, prostě přešíme jejich problémy a tak dále. Jo. Ten, kdo to nemá, tak by měl mít um, jakoby zázemí v té společnosti a to podle mě vůbec nefunguje. Jo. Já jsem předevčírem jsem viděl na Twitteru jako takovou zábavu, jak někdo popsal, kolik papíru potřebuje tady nějakou sociální dávku to, a to si myslím, že jako to je takové docela symboly. To znamená, pro mě toto je. Já si prostě myslím, že pokud ta společnost se o toto nestará, tak není koherentní. Podívejte se třeba do Německa. Jo. My jsme tady, máme jako hroznou potřebu tě Němcům furt radit, ale ve skutečnosti to je země, ve které, jestli se zvolí zrovna Merkel nebo sociální demokrati, tak všechny zásad, základní hodnoty fungují stejně. Jo. A podívejte se, oni přijali miliony uprchlíků a v podstatě další volbách si zvolili prostě strany, které by jich vzali víc. Oni se v roce, já 27 rozhodli, že změnějí pardon, energetiku a rozhodli se, že společnost a jakoby domácností budou dotovat, jo. Pro, aby fabriky nebyly poškozeny na trhu. V Německu se doteďka platil dvojnásobná cena elektřiny, jakoby, aby mohli dotovat obnovitelné zdroje a podobně. Můžete si představit u nás, první volbách někdo řekl, když mě zvolíte, tak to zruším. Že? Taky by to. A to si myslím, že je, co ta společnost jako naše nemá a to jsou to moje hodnoty. To znamená, buďme svobodní a udělejme maximum pro to, aby, aby ty znevýhodnění jako se mohly na ty společnosti účastnit. I tak je to morální a slušný a jednak je to i správný. Je nás tady, když se po lidí máme natalitu pod dvě, pod dvě děti, to znamená, vymíráme. A pokud jako každý každé dítě, které nevyrůstá v, jakoby v uh, uh, inspirativním prostředí, uh, pokud není podpořeno a ztrácíme ho, tak nejen získáváme prostě problém ve společnosti, ale ztrácíme talent. Moc vám děkuji, že jste přišel. Pěkný den. Díky moc. Díky moc za pozornost. I vám sledovat můžete tento podcast na všech podcastových aplikacích a poslouchat. Pěkný den.